Start. Můžeš, daj. Ale je normálně na auty. Tři! Jedna pro FCVP. Ty natáčíš? Natáčím. Prosím, pozdravky, Jaře. To je moc. Když dáme gol, tak to stopněte. Pozdě. Jsem za vysokým mechem, můžu. Ale zamek, já se taky stál zamek. Tak dělej. Do píči. Ale pánové, nebuďte vulgární. To říkáte pravé, ty vole. Koukáte ty stopky. Tohle přece jde platí, ne? Co teď děláš? Natačím. Přestávka. Penalty. Máme 5 střel, asi dáme se po jedný. Ať to je jako výsanda, ne? Ať to je prostě jako půl běžný. Jedna? Jedna nula pro Atelema. Tak já už dělal penalty jako nově, já pak to přišlu k tomu. Já prvnou má je do závorky, ne? Mám. Dole.
Takže 1-0. Musíš to dát? Musím to dát. Sakiru. Sakiru. Jo? Ano. Jo. Aj, aj, aj. Ty vole, kam já si to vyhraju? Tak se v piči. Tak je v piči on, ne? Se oba v piči. No jasně. Do prdele. Nej. To je 1-1. Počkej, pokud to nedám, tak Adam vyhrál. Jo. Já vím.